Dámy a pánové, vážení posluchači Rock Rádia, přeji vám hezký den. Dneska má svátek Hynek a my jsme připravili blahopřání. Pro Hynky báseň složil básník Marota. Rozvětvenou rodinu má můj kamarád Hynek. Já mu k svátku dám velký dům ze syrek. Přeji, aby se vám bydlení líbilo. Užijte si ho! Hynku, Viléme, Jarno! Tak tolik krásná báseň z pera našeho předního básníka Maroty. Byla pro všechny Hynky a doufám, že jste si ji užili, že se vám líbila, přátelé. Pokud znáte nějakého Hynka na sociální síti, sdílejte s ním toto krásné video, ať má lepší den. Na viděno.